Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechejte vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Ahoj, tady je Pranapaty, já vás srdečně zdravím u chytrého věžce. No a mám tady své kartičky, kterými rád vykládám, které nejsou mým výtvorem, a které se nemenují Sibyliny, jak jim často tak říkám, jmenují se jinak, ale mají v názvu Antik a to je tak asi jediné, co si teď vybavu, psala mi to Bansury. Nicméně, tyhle ty kartičky rád používám a chytrý věžtec je příjemný výklad pro duši. A dříve jsem mu říkal výklad pro zmatenou duši a teď mi přišlo, proč já vám to tam vlastně podsouvám. Takže je to příjemný výklad pro duši a teď uvidíme, co nám chtějí říct. Většinou ty informace tady nejsou prediktivního charakteru, nepředpovídají, ale dávají takové informace, které jsou potřeba pro sklidnění té duše, jo? Proto příjemný výklad. Ještě mi chodí chvilinku míchat, no někdy to míchání je taky léčivé. Mě teda přivádí hodně jako do nadhledu, nevím jak koho z vás, ale já když míchám karty, tak vlastně tam jako kdyby probíhala žádost ve jménu světla a lásky nahoru, aby chodily ty správné informace. Někdy to už mám tak, než začnu pracovat a pak už nemusím třeba tolik míchat. Někdy to je, že vlastně mám chytit ducha těch karet. Zároveň se to zamíchávají vaše energie, moje energie. Tak. Vydá ho. Takže tato, tato. A teď mi řekněte, kterou z těch hromádek si vlastně vyberete. Chodí mi vzít první tuhle. Neříkám, že pro vás nejsou důležitý všechny, říkám jenom to, že jsou to nějaké střípky a jeden z těch střípků bude pro vás tak nějak víc, řekněme, praktický, nebo bude k vám víc promlouvat. No a jinak vy víte, že moc na obrácený karty nehraju, takže já si je obracím. No a uvidíme, co nám to tady všechno řekne, nebo taky ne, že jo. Třeba je to léčivý obrazec, jo. Že i ta formace těch karet vám může pomoct něco vyléčit, takže je to taková harmonizace té duše. Je zajímavý tvarově, jak se nám to takhle krásně a rozložilo. Co myslíte? Mně to tak jako přijde. Tady cítím třeba vyváženost. Tady potřebuji mít víc kořenů. Tadyhle cítím jistotu. Tady cítím klid. Potřeba zakořenit. Tři kořeny. Pomáhá mi v tom má originalita a má touha po výstřednosti. Pomáhá mi v tom hlas lidu a v tom, co si kdo o mně myslí a že mi je to jedno. A pomáhá mi v tom, že chci obchodovat, že chci vydělávat. A přitom ty kořeny vlastně směřují k nemohoucnosti. Já si vlastně říkám, že jsem nemohoucný a že nemůžu nic se svojí situací dělat. A pak je pravdou, tohle to můžu dělat. Jo? To mi pomůže a setkat se s těmi správnými lidmi.
Tady je zajímavé, že je tu žena, která má dvě děti, jedno na zádech, jedno vedle sebe a potkává dva mladé muže. Jeden se od ní odvrací, druhý se k ní dívá, ten druhý má víc zkušeností, je víc vybavený. A tady máme, že ta žena, ať je chudá, tak vlastně je velmi vnitřně bohatá, tím vzbuzuje takovou přitažlivost. Je přitažlivá jak pro intelektuály, tak pro obyčejné muže, mi to tak chodí říct. A pak mi chodí, jakože to je přátelství chudé ženy s bohatší ženou. Bohatší žena potom dává záštitu té chudší a tím, že jí nepomáhá, ji nutí k tomu, aby začala něco se svým životem dělat. Tady mi chodí, že je tu jakýsi pár, který je v domácnosti s ženou, starší ženou, může to být matka, babička. A je tady ale klid v domácnosti a je tady nějaký výstřelek jednoho z těch partnerů, který chodí do společnosti, který má rád společnost a zároveň mi chodí, že proto je doma klid, ne protože chodí do společnosti, ale protože je společenský typ, že ho nenaštve, jo? Třeba maminka jeho manželky. Pak je tady vidět svázání osudem, že ty dva nejsou spolu jenom tak, že si řekli, že se zamilovali. Ne, je tady svázání osudem. A je tady plánování nějaké cesty, nějaké dovolené, kde jsou nějaké předpoklady. Jednak, aby to byla pohoda, pak, aby to bylo, že to organizuje ten muž, že ta cesta bude okleštěná od zbytečných nějakých výletů a že to bude součástí potvrzení vztahu, který má s tou ženou, jako nějaké druhé líbánky. A pak je tady ještě figura otce, která tu vlastně chyběla nahoře, který by doplnil tady tu královnu, který je někde jinde a který může být součástí té cesty. Ty dva ho berou sebou a on tam je a jenom si čte. A je to vyvážení těch dvou energií. Jedou jenom manželé, berou sebou otce, matka zůstává doma. Jo? Matka, která tam je třeba v průběhu celého roku. Protože to je obecný výklad, může to být naopak. Jo? Že tady nemusí královna nutně představovat ženu, může to být muž, který zůstává pořád s rodinou a pak rodina vezme jednou toho druhého sebou. Tady my víme, že je tu klid, je tu pohled do minulosti, je tu laskavé srdce, je tu meditace, je tu odpočinek. A pak tady máme tenhle střípek, který hovoří o chudém páru, který musí hodně pracovat, aby uživil sebe, svoji rodinu. Je tu řekněme, láskyplně nastavená hranice synovi. Že vlastně tu syn má nějaké požadavky, které není potřeba plnit. Že by se daly splnit za jiných podmínek, jo? Kdybychom měli víc peněz, když by. A já mu musím nějakým způsobem nastavit hranice. Tohle si už nemůžeš dovolit. A teď to není, že musí být nutně neomalený, ale chce to lásky plně nastavit hranice, vysvětlit, proč třeba nemůže do tohohle kroužku chodit na hudební nástroj. Protože víš, teď nemáme peníze. Můžeš si hrát teď doma na ten nástroj, pokud ho má, ku příkladu. Takže tady je stanovení hranic lásky plné, mě chodí, že on to pochopí. Pochopí to, jo? Má tam jako lásky plnou energii. Takže klíč ke všem těmhle oblastem je ten klid. Jako buď v klidu, jo? Když nemáš ještě povyrostlé ty kořeny. Buď v klidu, když tady nemáš teď ty finance. Buď v klidu, když to ještě celé není vyřešené a naplánované. Buď v klidu. V klidu v meditaci. Ještě čekám, jestli mi něco přijde. Zdá se, přátelé, že je to všechno. Takže ještě se naleďte na ty tvary těch výkladů. Poděkujte svému střípku za to, že vám vyjevil své poselství pro sklidění vaší duše. No a já se budu těšit příště. Loučí se s vámi Pranapaty. Pa, pa.